Tak máme tady další, máme tady ráno. Jak se vám točilo listování, tak vlastně v ten den byla neděle. Ne, sobota. Tak vlastně v neděli pak sprchlo. Takže teď už třetí den stojíme. Tak aspoň musíme pořádně foukat lis. Tak jdeme to. Ještě si nasadím na pusu roušku. Mi to všechno nejde do toho do nosu. A... tak. Dali tady funkat. Každý den se to ráno fouká. Teď se vyjede jaký kombajn prostě, no. Fuj. Třeba každý zákusí tady, jak je zkušený kladky a ložiska, to je potřeba řádně vyfoukat. Považovat za dobré. No. Tak. Otevřeme si druhou stranu. Kde
kde je hlavní děj všeho lisu. Řetězový převody, na druhé straně vlastně bylo vázání, co byly ty řemeny. Tak tam se hlavně bylo vázání. A tady to máme teď hlavní všechno, co se týče pohonu pásů a sběrače. Samozřejmě, což je tady, že jo. Tak. Tak, nechali jsme trošku kompresor napoukat. Jako tenhle, tolik nefouká jako ten článek v zóně. Tak jsem ho trošku nechal chvilku. Pak dávám náhradní síťovinu sem z tohoto. A ještě tam chci přidělat držák na vodu a uvidíme, jestli se tam vejde. A jestli se tam vejde, uvidíme. No to ještě tam jen položíme a dáme ho tam třeba na pavouka nebo tak. Co děláme? Tady mám olej na ty náhrady, právě na ten mazání. Bár. Tak. Tam nafoukat zase a tam to pak nafoukat zase. Tak. Máme sem síťovinu. Vždycky není úplně lehká, ale dále dostane mi to. Šup. Tak. To si dávám sem. Vždycky. Tady ale ten kurtík. Ten kurtík máme. Si vytáhnem, tento. Tak. A to zase ještě šrubováček. Tak. By tam šlo hezky provlíct. A zná tady tak kurt tady blbě zrovna. Na tohle je tak blbě.
teda blbě. Tak. Co se tam probujeme, jako? Tak. A je to. Přikurtuju, aby mi nikam neujela. A je to. A jestli nechám ty flašky na volej. Tak. Tady to ještě necháme otevřený. Přijdem se na druhou stranu. Chci říkat tady na tu nádobku na olej. Namazání řetězů. Děláme víčko. A ten mám klasický hydraulický. Takže na to mazání to stačí úplně bohatě. Dáme doplná. Tak pokud někdo jezdí, tak se mi napište, jaký třeba dáváte vy, jak to máte vysmazání. Jak vy to řešíte, tohleto. Ne, nelej tam poděbratku. Kdyby byla trošku hustší poděbratka. No, já jsem možná vzal flašek, moc to nevadí, jak si ji dáme dovnitř. Potom... Tam jsou, já nevím, tady jsou, jestli tam jsou 2 litry. 2,5 litru. Tak, litr a půl to máme. Ještě druhý. Dávali tuhle tu novou turžinu na napínání pásů. Ta nám praskla, o mě praskla. Jsme ji tam teď ráno dávali. Jo, teď jsem přelil. Prdele. Počkej, máme nějaký hadřík? Máme nějaký hadřík? Nebo mi nějaký hadřík, co? Nedej mi hadřík? Máme hadřík. Tak to utřem trošku. Protože to by bylo špatné, to by bylo špatné. Tak tady hezky takhle tohleto. Trošku to vysaju z toho. To není úplně tak. Taky takhle hezky vytřem. Třem to. To není úplně vrchovatý. Tak. Nevadí. Tak. Takhle. Tak, zašroubujeme víčko. Tak, a dáme tady tu takhle. To nepadá, bordel. Tyhle dvě si schováme. Necháme si je taky tady. Ty už tady máme 4, ale to nevadí, kdy bude dlouhý den a můžou se hodit. Tak. A i pojde namazat různý části. Já ještě vezmu nějaký hadry, tak to hodím na zem. Tak vaznici už máme připravenou, začneme sběračem. Namažeme, začneme tímhle teda. Pokud nám nebude vaznice zlobit. Tak, to stačí. Posuneme si dál o jednu. Tak pojď. Tak dozadu teda, jo? Dobrá. Tak. Sek. Tak. Stačí pár šťouchů sem. Do těch těch. Ale to je namazané. To je připravené věc. Za včerejšek, nebo kdy to bude, jo, za včerej. A tak ty se nebudeš bavit, jo. Za včerejšek u nás padlo asi 35 mm, no. Nebo za včerejšek, za... My jsme hnojili, včera ne, tak předevčírem. Spadlo 5, a ono včera spadlo taky dost. Takže on to je znát. Nechceš si kámošit? Nechceš?
Na mě zuchveť. A už. Tak. Takže ty jsme hnojili a i s kopcem to dělalo problémy, prostě bořilo se to a když jsme hnojili, je to, jak to bylo dobrý, tam to šlo, to bylo tvrdo, ale jak se přejelo na pšenici, po pšenici, kde máme ty dřepka, tak tam to dělalo neplechu, takže jsme od toho odjeli a jestli se možná se pojede, si myslím hned zítra, tak tady už to máme, dobrá. Ale bychom měli. Takže dále. Dáme nahoře. Jsme vylíst. Tak. Mám vlastně tady. Vymáznout. Tak. I nahoře, myslím. Tady je ta. Tak. Opatrně, že si děláme úraz nějaký. Hezky naplnit. Tak už to leze ven. A ještě tady máme. Tady takhle. A má zase, jo, tady. Takhle. Tak to leze už ven dobrý. Tady do koho trošku napumpujem. A ty asi nechci spolupracovat? Budeš muset, holka. A co myslím. Tak. Takhle napumpujem něco. Vařím. On tady to je líp přístupný. Tohle to. No vadí, jak je to. Co to ještě takové otevřené? Já přesně. Otevře. Vážené hezky. Tak. Co tady? A tady byla matice. Ale teď musíme jít. Máme pod tím domů. Ještě namazat. Nech je to namazaný. Ať se to točí. Jo, no. Tady musíme nahoru. Tak. Tak. A je to tam. Ještě něco nejde. Protože už by neměl být, když... Tady ještě, nahoře. Ještě nahoře tady. Kde to bylo? Tady. Tak tam les.
Košic, to je přístup na všechno tady. Tam je to. Tam je. Takhle zpříjmení. Úplně. Takže takhle je to mělo jít. Jsme se namazaný měli teda. Že pak teda tam otevřu tamto a namečtáme to. Tenhle ještě z výstany. Tak. Tak jo, vlastně by to mohlo jít všechno. Asi pomalinku ještě karda namazat teda. A tady to ještě. Tady. Tak. Tady ho ještě. Tak. Tak. Toho oběd bude, víc, tak dobrý. Tak. Šup. Tak. No, to bychom měli. Trošku bůhku, co? Nevadí, dobrá. Tak to by bylo. Pokud ještě namažu traktor asi. Asi jo. Dobrá, dobrá. Tohle můžeme zavřít. A druhou stranu taky. Jo, tak si ještě vyfoukáme filtry. Ten prvé kabinový. Tak. Jdeme tady s touhletou vložkou. Prvé to obloucháme třeba takovou pnou okolo. A tohle může jít dolů klidně. To musí být. Jsme to hezky vzduchem, proto aby to bylo hezky čistý. Dneska mi doplňoval ještě klimu. Tak tam chybilo nějakých 300 gramů. Tak. Třeba. Máš. Jo, to je
bedra. Čím víc, tím líp. Tím je to lepší. Ale jasně, že to nevezmu všechno z toho. Bohužel. Mě asi to nepovede. Ale v tom větší část. Toho. Takže úplně ty nejhrubší nečistoty tohle. Tak, to stačí. Tak, vložíme zpátky. Tak. Dáme to. Teda to vložíme. Tak. A vložíme to zpátky. Takže jsme měli jeden kabinový filtr. Jdeme druhou stranu. Takže si houpnu. Tak tady musíme... Tady tady to drží tenhle cvaček, takže ten si položíme třeba sem. Sundáme a vezmeme taky. Tak. A taky s tím bouchneme párkrát o to okolo. Vyfoukáme to. Tak. Tak. No, hodně nečisto to drží. Ten ty hrubý nečisto, to je paráda. To je dobře. A kdybyste měli fakt plný filtr, když to poznáte, že cítíte hlínu v kabině. Prostě. Myslím, že cítíte hlínu. To odstranit. Tak, stačí třeba takhle. Tak. Se dáme zpátky. Tady jsme měli obalku do kabinový filtry hotový. Teď se vezme motorový filtr, obalku vzduchový. Tak. Tak, šel jsem zpátky. A jest tam. Tak. Jo, na konci. Tam nechceš jít. Takhle, tak. Cvoček. Strčíš. Tak, zajistíš. Měl by to být, ne, ukáž? Tak. Vezme ten vzduchovej. Tak. Tenhle. To je OK. Už malý. Tak, tak, tak. Tak. Fukáme z toho. Je v pohodě, se na to nějak potně. To dobrý. Tak.
To je za ně v normě. A když je čas, tak to děláme v držbu. Tak může být několik dní hezké, nebo na to čas. Nebo čas musí být na to ráno přes zasloukat to. Ale když je čas, tak a to vyfouká. Vyfoukne motor chladiče, vyfoukáme taky, když jsme v tom rozjetí, tak je všechno. Jsi dobrý. Tak. A našla návodnice, myslím, že jo. Motoru až. Tak. Fukneme ještě. Tak. Takhle. Andáme hezky. Jeden. Druhej. Tak pojď třetí. Tak. Já jsem si chtěl vytáhnout to čiko na druhou stranu, viď? Tak. Táhneme chladiče. Tak. No, začnu asi motorem, tohle to je fůlko, se jim vypadá. Ještě trochu.
klíčem. Tak. Šup. Tak. Co jsme měli? Hodíme klíč do toho zpátky. A je to. A ještě namažím traktor a umyjem a je to. Mazání asi to už nebudu, už mám to vše mazání. Tak se uvidíme až v toho mytí. Tak poslední fáze. To umejte ještě to. Umejte ještě holanda aspoň. Už mám zaprasený okna, tak to trošku už píchnem. Tak to je čistý. Taková rychlovka jenom. Počkej, já se nepustím vodu. Úžasně umytý, ale ty okna hlavně chci umýt. Vezmem to pak ještě to, počkej, mám to rožený. To rožený. Tak to vstup. Okláknem, maličkem. Stejně zašvihám. Tam je slovo plný, se nemůžu moc kvůli tomu, aby to nepadá do lisu. Ten bordel, tohle drusíme. Tak. Ty okna hlavně. Hlavně okna. Jinak to na tom nic neřeším teď. A vezmu si to na to. Trošku si to namočím. Tak. A ty okna vidět. Vždycky by to. Takhle. Tak. Ať bych to klidně mohl opláchnout tím, viď? Ach, přední okýnko. Tak. Tady. Zventujeme se s tím pár. Nutí se taky mej, tak tady rychle o to. Rychle to o to umejím, ať můžu jít taky, že nezdržu. Hej, dej mi 5 minut, ne? Ne, jen umeju okna. Jen umeju okna. A jedu. Šměli. Tak. A. To opláchnu takhle. To čistý je jinak. Takže se nemusí hratit. Takže to je v pohodě. Tak. Yeah.
U téhle fáry by to bylo všechno. Jestli se ti fáry zhruba, tak jde na like, odběr, nebo pokud chceš, samozřejmě like, odběr, sdílej, komentuj. Pokud ti něco zajímá, se ptej. Pokud chceš, že mě můžeš podpořit, odkaz je v popisu. A já se budu těšit na další díl. A od našeho fáru, kde mi je a zdar.